Yo, look at this fucking bullshit. Do flip! Ježišmarja, jaký čuně si navolí Zixe na midlane. Na tom botu to ještě chápu, to je takový, jakože nechci hrát botlane, tak si piknu Zixe, ale na midu. To je jenom astronomická nuda, ty vole. Boring! Dark Harvest. Na Veigara se nehraje, Dark Harvest nehraješ doslova na nic, ty vole. To je runa z vyše. Jediný moment, kdy hraješ Dark Harvest, tak když jsi v jungli, protože tam nemáš žádnou lepší runu. A někdy supporti, který ti můžou stakovat na dvou lidech na botu. Jako je Brand a tak, ale to tak všechno. Am I a joke to you? Na midu nehraješ Dark Harvest doslova nikdy. Já mám ale Dark Harvest. Já si to budu chodit stakovat na mid. Já vždycky hodím Ečko a robí. Jo, Zix je vyloženě ten champion, který se snadno zabíjí, no. Při gangovat. No já ho nepotřebuji zabít, já potřebuji jenom zjít Harvest. Co kartu z Dark Harvest? Tak tento stakuje z pěti lidí zároveň, to je taky něco jiného jako. Dark Harvest je OK, jenom fakt na championy, který nemají lepší runu. A nebo který ty můžou stakovat z multiple targets. Na Gina je to main runa, ale hovno, Fleet Footwork. Ale jako Dark Harvest je optional, dá se hrát taky. O, ty seš otrava, já si umřu. A já se nechce flashovat, ty vole, jenom kvůli Zixovi. To Dark Seal a jdeme zpátky. Nebudu flashovat před Zixem, pane bože. Já raději budu umírat furt dokola, ale nikdy prostě neflashnu před Zixem. Easy. Kolik jsem dostal od té věže? 349, jeden turret hit. Okay, never mind. Ale to stálo za to. Hele, to má Veigar tak nízký health bar, nebo je normální, že ty věže pleskají za 4 kila v tuhle minutu, jako? Bude možnost na srazu, až tam budu moc dát si s tebou pivo, nebo budu muset mít VIP lístek. Ty vole, můžete se přestat ptát na nějaký posraný VIP lístek? Žádný VIP lístek neexistuje, ty vole. Jak si se mnou můžete dát na srazu pivo? A od čeho ten sraz asi dělám, abyste to pivo pili sami, vole? Hoši, vy jste úplně, vole, mimo, ne? Já žádný, vole, to není multilevel marketing tohle, tam není, vole, prémiový a platinový členství, jako. Prostě budeme všichni na jednom srazu a jediný rozdíl mezi VIPčkama je v tom, že VIPčka ten vstup mají zadarmo, protože jsou to většinou lidi, kteří pro ten stream udělali už hrozně moc. Pokud tam bude 1000 lidí, tak jestli se dostane řada, No tak, počkej, jak jako dostane řada? Dobře, tak záleží asi nad tím, co si pod tím představuješ. Jako určitě to nebude jako... Počkej, jako jestli myslíš, že budu chodit a s každým z vás si dám solo pivo, tak to asi ne, jako jo. Že tam bude volet 400 až 500 lidí. Takže jako kdyby není to tak, že budu tam prostě normálně jako mezi váma, ale samozřejmě... Ty vole, ano. Každým jedno pivo. A s každým jedno pivo, to je 400 až 500 piv, to dávám na Bláhovce normálně, vole. Proto tam mám členskou kartu, kurva. Je ti tam bodka, jo, potom. Já jsem si stejně zahrál, jsem měl ještě nakliknout ultimátkou. Na mechanický outplay. Exnapy, hele, a co když bych to svoje VIP jakože někomu půjčil a šel by tam místo mě zadarmo, když nemůžu, šlo by to. LUL. A Vojto, hele, ta pozvánka je pro tebe, jako. To není úplně moc, jako, za mě OK, jako jestli na tom trváš, tak pro mě za mě, jo, ale ta pozvánka je... Já tam chci tebe, že jo, já zvu tebe. Jako klidně si to teda tradujte, nebo dělejte, co chcete, ale je to poněkud zvláštní. Je to, jak kdyby tě někdo pozval na narozeniny a ty jsi tam poslal, vole, svýho kamoše. Protože tebe se nechce. Já jdu utíkat na druhou stranu. On ještě flashnul! What the fuck? Ok, nice. To
Já jsem třikrát zmáčkl ultimátku a zabil jsem třikrát toho stejného Yodu, toho supporta. Abych to asi rage quitnul B team, jako. Teď jsem s něho měl aspoň stack ještě k tomu. No, o jednu jsem dáš. Ani jednoho. No. Ježiš, já zase musím zabít toho Thrashe. Tak zase účko Thrashovi na hlavu. Bom. Nemám heal. Easy, prosím tě, já ne heal nepotřebuju, ty vole, heal pro sráče, sleduj mě. Sráč. A jen portím dozad. Zase ty! Easy jako tutoriál! Ale já tam nechci flashovat teďka, ale... Meteory zalíťo. Sorry, jsem neměl ak. Dobrý, já jsem neměl heal ani Gale Force se 3 vteřiny. Bum. Skoro. What the fuck? Aj. Oh, on byl ten tamkeň za... Co jenom dva, to nemůžu, ne? Bum. Už jenom jeden. Easy. Já si u toho ještě nastaku tady, neboj. Ale Magi dává bonusový... 25. minuta. Hele, takhle se to čistí, kdybys nevěděl. Jo, dík. Já jdu zkusit. Portím jim zas dozad. To bylo kvéčko, kámo. To bylo kvéčko, ne účko. Do prdele. Veigar, you were challenger last year. How come this year only D3? Alcoholism. To asi běží všichni, bacha na tu jinx někde. No, ten vrch, no. Oj, oj, oj. Bacha jinx, čeku jinx. Easy. Kecám. Let's fucking go, kdybych cipnul ten Zix předtím na to kvéčko, tak mám pentu. Jo no. Fakt bych to neměl, jako hej, hoši, jestli někdy budete v podobné pozici jako já teďka, tak prosím vás, nedělejte to stejný. My jsme tady klauni a hrajeme pro prdel. Vy kdybyste chtěli vyhrát, tak teďka kupujete Zonie, Banshee, jo, defenzivní věci, protože už máš takový damage předvedu, že je to jedno, chápeš? Jak kdyby, to už je jedno. To už je jedno, jestli to dá, vole, 2000 nebo 2,5, jako jo. Jste tím každýho one-shotneš. Takže, teďka bych správně měl stavět itemy, které mi pomůžou přežít. Vidíš? Já třeba vůbec nepotřebuji ultimátku, jakože vůbec. Já one-shotuju prostě kvéčkem. Tak se lovej jenom plízáci, že jo? Když tam někdo přijde do toho křoví a říká no please no. Pomoc? Tak teď jsem v prdeli. Jinx zabiješ aspoň, ne? A já jsem nestěl vykástit. Asi je pohře, si myslím. Yikes. Tam jsem asi neměl bejt teďka. No, Diana up, ale to už nejde. Yikes, škoda. Jidis? No. Asi jsem měl málo AP. Čím to bude?